Všechny tady tam play video toho dalšího videa. Dneska jsme zpátky, jak vycvičit draky. Moje oblíbená Minecraft mapa, takže hej. A jsme tady. Každopádně v minulém díle jsme moc draku nevycvičili, jenom tady Pebblese, což byl tutoriál. A jo, za to jsme poráželi pár lodí. Každopádně v tomhle díle bych radši, no, v tomhle díle bych prostě radši osvobodil nějak, nebo ne osvobodil, vycvičil nějaký draky, což bude zahrnovat dostávání jídla. A nevím, jak přesně je zácný, jestli bylo zácnější od minulých updateů nebo méně. Uvidím. Jestli bude zácnější, tak to dělám mimo kameru a nazbírám jeden stack od každého. Od ryby to neměl být takový problém, od masa už, jo. Pokud ne, tak jsme v pohodě. Každopádně, já si tady vyzvenu odměny za můj quest od Erata, protože to je takovejhle token, který si pak dáme, no, ne, to není, tady, Erat, který si dáme sem a jakmile to splníme všechno, no, tak bude menší překvapení. Každopádně, to by bylo všechno pro tenhle quest a taky uděláme víc questů samozřejmě, takže jo. Ale nejdřív se pojďme podívat po krajině Blpu, protože tam jsme naposledy viděli nějaký modrý smrťáky. A co je tady? Můžeš tam jít? Co kdyby jsi šel tudy? Okej, skrz tudy. Okej, nic. Okej. Dům hnívy, okej. Já hodně. No to je no. Dům hníve, ha. No jo. Nostalgie ze starých seriálů. Aspoň tohle tady mají hromady těla těch referencí. Prázdný samozřejmě. Každopádně tady už nic moc není. Jako škoda, že tu není víc lootů po mapách a tak. Že, nebo jsou to nějaké sekrety? Ne, nemyslím si, tohle je spíš jenom na okresu. Ale já půjdu tam, kde se můžou najít jednoduše draci, což je tahle planina. Takže jo, a zipak. Ten je na ryby a je můj oblíbený. Okej. Takže půjdem do moře a pojďme se podívat na nějaké ryby. Normálně jich tam hromada, stačí střílet firebally, abyste je zabili a pak prostě vyplavu na hladinu a můžete si je vzít. A oni tu nejsou. Okej. Možná trochu dál od ostrova. Ale tady žádný ryby nejsou. Ha. Divný. Okej. Žádný ryby zatím. Půjdu trochu dál od ostrova, ale vypadá to úplně nejlépe. Popoletím trochu, protože to je rychlejší. To je taky nic u přístavu. Omlouvám se. Žádný ryby nevidím. Každopádně vrátil jsem se, protože jo, žádný ryby jsem neviděl, takže jsem letěl na moře a když jsem nějaký našel, tak jsem si mula. Tady je nodr smrťák a ten si bere maso. Taky jsem našel na různých nebo na tomhle ostrově konkrétně. A ještě jednom, ale prostě jsem letěl na nějaký, prostě na nějaký směr, pak zajedlo. Jsem hodně zvířat a to mi dalo hodně masa a okej, už jsme na krmali, můžeme nastoupit a no, come on! To mi ubral polovinu životu, ty nodré jedena. Come on! Nech mě, nemůže to zničit. Pebble si doneseš mě k němu. Hej, Ancit nastoupit. On už se šel dolů, tak. Nebo Ancit, mě to stejně jedno, on se vrátí do stájích. Taky tak, takže teďka nastoupím po druhý, prosím, neschotně. Okej, tak jsme se ochočili a máme nodra smrťák, který je mnohem lepší. A má takový útok, že vystřelí hromadu bodlin. Jak můžete trochu vidět. A teďka. Třetí osoba je nádherná.
Jo, tak takhle budeme lítat většinou, ať už budeme dobíjet lodě nebo dělat nějaký quest na nějakém ostrově. Jakmile se tam dostaneme, tak takhle budeme nádherně lítat, protože tohle vypadá nádherně, ty modely, ty animace, oh yes. Jenom škoda, že je tady draku málo, ale každý je unikátní, takže jo. Půjdu tady za Astridem, už mám nadra smrťáka, udělat tento quest, který nám taky odemkne další minihru, kterou můžeme mít, takže jo. Každopádně, tady si přistaneme na tenhle roh, protože tohle zní, tohle vypadá velmi dobře. A tady si taky můžeme podívat pořádně na to, jak to dělá. A teď je to dobře vidět, že tady vidíte, že vystřelí hromadu osnů. Což malý poškození, ale prostě to má velký spread, je to efektivní. A už se spavnujou ty ovce. Už se ti spavnujou ty ovce. Ne? Amon, kde jsou? Tady by měly být. I need four sheep, ok. Teďka. Ok, teďka už domová, takže někde tady po blbu by měly být ovce. Jich tady víc než 4, ale potřebujeme jen 4 každou do jednu z těch sítí. Takže, au, tady je jedna. A už jsme ji chytili, že ano? Jop. Tady můžeme vidět, jaký náš drak drží. A teďka ji dropneme do téhle červené díry. A bum, to je jedna. Ok, ještě 3. Schválně se to dokážu bez mesu, to se mi ještě nepodařilo. Každopádně nějaká další jedna je tady, ou, tak to se myslím. Tak stačí na ní normálně nadletět, tak chytej. Ok, to je i další. Tak ji dropnu na druhou stranu. Oh, ups, leď. Vám bych spadnul do vody dolů. Ok, ještě 2. Tak, kde najdem další. A tady vidím jednu. Když se malinko snesem dolů pomalu a to už bylo moc, zase jsme se snesli moc. A ne, tak to jsme zase vysnuli. Musíme jich chytit. Tak máme jí, máme ovci. Super. A jo, máme ovci, takže super, teďka se můžeme vrátit. A předposlední díra, bum. Také to je další ovce a poslední ovce. A ona je tady jedna na rohu. Tak to bych nemohl myslet, samozřejmě to si vezmu i hned, abych jí mohl dát do poslední díry. A konec. A každopádně, tady si vezmeme odměnu a pak vám ukážu, co můžeme dělat taky. Si nabarvit draka, pokud si na něj nastoupíme. Omlouvám se, každopádně já si to dám na zelenou. A jak uvidíte, že jakmile na něj nastoupím, tak budu mít zelený malování. To taky určuje, v jakém týmu budete, jakmile zapnete tu minihru, ale to je pro víc lidí najednou, takže jo. Ale to mi nějak moc navadí. Ok, to je další odměna ovce a já si to dám na modrou. Jak to bude vypadat na modrou? Bude to vůbec vidět? Jako má to znak nodra smrťáka, takže možná by to mělo. Kde to je? Jo, na rozích. Ono to není skoro vůbec vidět, jak to modrý. To prostě skoro vůbec nevidíte. Jako je to trochu vidět, ale jo. Ale já si ho prozatím switchnu na bezbarvýho. Jelikož, no, prostě classic looks, možná později, a tohle je leaf team, takže jo, ty znaky ještě ovcí jsou úžasný. Ok, a teďka letíme do velký síně se podívat, stejme, nic moc. Ok, já se omlouvám a jsem zpátky, ale jo, něco jsem potřebovala rychle zařídit. Každopádně jsem zpět a běr. No, přestanu říkat každopádně. Prostě jsem zpět a letíme do velký síně, aby jsme odezdali další quest, takže jo. A teďka psit a odezdat quest, takže tady je snoplivec, Rafna Tafnat, Rafana Tafana, Astrid, ok. Takže to je druhý quest a můžeme se vrhnout na další. Já bych mohl zkusit dvojčata, ale ten je pro mě nejtěžší. A taky ten závod je docela confusing, který tam je, takže hej.
Môžeme to skúsiť 100%, to nedám na poprvý, ale hej. Ja si to budu cvičit taky mimo kameru, protože to bychom tu byli celou věčnost, kdybych to měl všechno udělat, to cvičení na kameru. A pak tomu dám na kameře pár dobrých zkoušek, abych to zvládnul. A jo, pokud to zvládnu, tak to bude dobrý. Ok. No prostě už to začne. Tady vždycky dialog, ale jelikož to nemá voice actors, tak jo. To úplně není nejlepší, no. Tak. No. Vlastně na vás. Tady můžeme hezky vidět, jak to tady všude lítá. Na zem. Musíme s ním mluvit? Ne, myslím si, že dáte jenom tu fajfku, ale já se i tak podívám. Jaké tady máme? Hiccup má minutu. Rafna, Tafna jsou druhý na 100, Astrid je 120, Snoplat 150, Fishlex 200. Fishlex to není poslední, ok. Každopádně, jo, letíme a já 100% budu poslední, jakož to absolutně neznám. Ok, tudy. Ty šipky docela pomáhají. Letíme tudy, ok. A pak tudy a pak kam? Kam? Kam teďka? Tady nic nevidím vevnitř. Tady dole někde, nebo... tady dole taky ne. Tak asi vevnitř, tak letíme dovnitř. To bylo neviditelný zvenku. Takže teďka tady nahoru, ok. Nebo kde? Kam? Zase ven, ne? Nebo to už jsme vyhráli? Ne? Ne, čas pořád běží, takže jo. Kde? A jo, tady. Tak jo. No, takže vyletíme druhým východem, ok. Takže to jde skrz tady ven a si nevadí, jaký vchod vezmu. Východ vezmu, ok, tady se jde takhle nahoru, pak ještě víc nahoru. Omlouvám se, tady ještě víc nahoru. Tady platíme tohle bránou, jasně. To by bylo moc hezký, aby jsme to nevyužili. Tady touhle bránou, tady proletíme zase mezi těma kamenama. Jo, tady je další, ok, tady proletíme tímhle tohle zkušení, abych věděl, kde všechno je. Tady další, tohle je hodně dlouhý. Já pak se zase vrátíme do vesnice. Ok, fajn. A dolů. A teďka rovně. A teďka zase dolů. Oh, tady to je. A pak doprava. Ok. Pak tady, ok. Pak tady. Fajn. Co dál? A tady dál pod mostem a pak jsou šipky dolů, takže poletím asi dolů se podívat a... Tady nic není. Kde je ten kruh? Kde je ten další kruh? Já ho tady nevidím. What? Tady prostě není žádný další kruh. Co? Prostě šipky ukazovaly dolů. Tak jsem letěl dolů. Ale tady žádný kruh není. No dolů a... Závod už skončil, už mi došel čas. Ha, divný. No, tak rozhodně na tenhle quest nejsme připravený a mezi tím radši budeme dělat jiný questy. Tak já poletím za snoplivcem teďka. A... Tak se popodívám tady po vesnici trochu. Sit. Ok, jsem tady u snoplivce, protože jsem musel něco udělat, ale jo, tohle je první line dialogu, kterou máte, že jo? Ten má quest, že na hromadě ostrovech musíme najít hromadu jeho outpostů, začít challenge, zničit všechny cíle v nějakém časovém období. To je mnohem lehčí než Rafana a Tafan, takže jo. Tohle je na všechny ostrovy a
nebo na skoro všechny ostrovy, takže jo. Jo, máme new mission. Takže já s Bobou prostě poletím na takhle jednu stranu, dokud neuvidím ostrovky od jiného ostrovu. Tohle jsou od Blbů. Jop, tohle je Blb. Já hledám jiný ostrov než Blb. Jelikož mapa nefunguje na tohle. Poletím tudy. Tak. Já to radši cestování nad planým mořem vystřihnu. A tohle už nejsou ostrovky od Plpu. Každopádně, jak jsem říkal, to cestování nad mořem prostě vystřihnu, protože bude nudný a tak. Prostě hromada vody a to úplně není nejzábavnější se sledovat. A tady na tomhle ostrově je tak sopka Mordoru. Ok, není to sopka Mordoru, ale je to prostě sopka, do který můžu hodit ten questlog, aby se ke mně nejspíš možná nevrátil, jakože je naprosto k ničemu. A je to druhou knihu, protože to je tutoriál a ovládání a to já nepotřebuji. Takže nahoru. Ještě víc. A tady taky by mělo být snoplivcův challenge. Jo, ten je tady, ale nejdřív challenge? Ne, nejdřív dolů. Ok, teďka se snesem dolů s mým nodrem smrťákem. Trochu glidění. Ok. Ne, lava, auč. Draci jsou často lávo zdorní, ale to je spíš pro karvana. Ale vydrží oheň, ale... Jenom jeden a posadíčka, to by mě, jako to by hráčovi ubral skoro všechno. A já přistanu někde, kde to budu moct schodit do lávy bez toho, aby se to hned teleportovalo ke mně. Či musím u té lávy být blízko a tady bych měl být jako schopen jít k lávě a pak zase vyskákat zpátky za mým drakem, abych začal ten challenge. Ok, tady se skáču takhle dolů. Co teďka? Tady skočím takto dolů. Už jsme v tom kouři a tady už to můžu vyhodit. A jedna. A už bychom o tom měl být. A ještě druhá. To je tutoriál, pokud byste ho chtěli vidět, tak jo, tady máte tutoriál. A teďka ho prostě jenom schodit. A pryč. Jak se mluvám za to všechno kašlání, ale prostě jsem nemocný. Tady jsou dva bloky, ale ačkoliv se asi vývojáři snažili, abych jsme nemohli doskákat zpátky jako trest, tak já si tam zpátky doskáču, protože nic mě nezastaví. Fajn, teďka se musíme dostat tam. Co tady? Tady je lepší šance, tady máme takhle schůdek a tady máme taky schůdek, ale nemyslím si, že to bude nejlepší proti tomuhle, jo. Úplně nefunguje. Ale tady můžeme doskočit na tohle a pokud bychom doskočili sem, tak už můžeme jednoduše vyparkurovat ven, takže... Ok, je to! A teďka prostě nahoru a jsme zase zpátky. Vývojáři. Dokázal jsem to přeskákat. Ok, tady je hodně kouře, já už radši letím nahoru a ještě vychyluje mýho draka a přesenu říkat to slovo konečně. A. No. A jsme nahoře za 3, 2, 1. A teď jsme nahoře. A přistaneme na tomhle mostě, začneme challenge a nevím, co to tady problikává černýho na obrazovce a... No. To je zatím jenom. Aktivovat rychle na mýho draka. Neutíkej mi! Ok. Ne, zase jsem to řekl. A teďka prostě budem střílet slepě a machine gunovat tyto cíle, jelikož efektivita. A s tímhle drakem je to lehký. Obzvlášť, když opravili ten bug, což bylo zase naposledy vždycky nějaký bug. Ale oni opravujou,
Takže to jsem rád, že prostě když jsem letěl, a já zase jsem problik, no, to je jedno. Když jsem letěl a mačkal, tak jsem ten můj drak začal točit nekontrolovatelně. A tohle je success už teďka. To je prostě machine gun. Víte, co prostě, na co potřebujete machine gun? Zase ten problém. No, to je no. Na co potřebujete machine gun, když máte nadra smrťáka. A našel jsem další ostrov. Akorát takovýhle červený, ale myslím si, že tohle je jediný, kde žádný snoplivců challenge nebude. A... jo, je tady tohle jezero. Tohle bylo v jednom mančím speciálu, kde odletěli draci na to, aby se jim vylíhly mláďata v těle těch gejzírech, takže hej. To je hezký, ale nic moc kromě kamenných draků tu není, takže budeme hezky pokračovat na další ostrov. A jsme to? A jsme na dalším ostrově. Tady je... no, nebudu radši číst to jméno a rychle najdem snoplivců v challenge, protože potom končíme video. A každopádně, pokud jste ještě nedali odběr, tak bych byl moc rád za odběr a zvoneček, protože by mi to vážně pomohlo, tak se snažím za posledních pár měsíců nazbírat 60 odběratelů, takže bych vážně ocenil vaši podporu. A bez našeho zdržování jsme tady tohle challenge a... ono by to mělo být dole pod tímhle stromem. Jo, je tady žebřík, takže jo. Tohle je takový hezký kout, takže to pod něco je prozkoumávání. A... sit? Ne. Nastoupit, ok. A... ne, zase jsem to řekl. Každopádně tady vystřílíme co nejvíc těch ostnů všude, kde můžeme. Jsem trochu dál, to by nemělo vadit. Ještě tady ta... jo, taky bych byl rád za like, protože mi to extrémně pomůže v algoritmu a jo. A tohle překvapivě docela těžký, ale bez toho bugu je to mnohem lehčí, jo. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale nepište mi proč a ahoj.